Tato prezentace je krátké video, které vás provede jedním z mnoha řešení aplikovaných pro firmu Big Mouth Local, což je internetová reklamní a marketingová společnost spolupracující s vydavateli novin a magazínů, kteří používají obchodní zástupce a kteří prodávají digitální služby zabalené do balíčku malým a středně velkým společnostem. Nejdříve jsme provedli tzv. Intake, což je meeting, na kterém se náš zástupce seznámí a dopodrobna zmapuje všechny firemní procesy a na čem jsou tyto procesy závislé, což zahrnuje systém objednávek, výroby, doručování a účetní systém. Zde vidíte, jak takové zmapované procesy vypadají. Potom tyto zmapované procesy použijeme k vytvoření tabulek, které zachycují jednotlivá data, která byla použita na vytvoření základu pro nový řídící systém Big Mouth, který zpracovává data v reálném čase. Jenom pro lepší názornost uvádím, že jsme vytvořili tabulku partnerů a tabulku členů týmů. Naši partneři s námi spolupracují prostřednictvím obchodních zástupců a obchodní zástupci novinových vydavatelů nám přivádějí zákazníky. Zákazník u nás objednává zboží podle našeho ceníku. Každý partner má svůj vlastní ceník balíčků, které mohou být objednány. Detaily objednávek nám přesně specifikují, které balíčky byly objednány. Balíčky se skládají z atomů, což je dále nedělitelná část nebo informace. Atomy mají přidělené úkoly. Úkoly mají přidělené další závislosti. Úkoly jsou plněny uživateli. Uživatelé jsou součástí týmu. Uživatelé se přihlašují a odhlašují, pokud plní úkoly. To nám umožňuje sledovat produktivitu. Týmy zpracovávají objednávky. Při plnění úkolů mohou týmy využívat zákazníkovi informace, například fotky nebo videoklipy, nebo zákazníkovi důvěrné informace, jako například osobní čísla, web hesla nebo hesla pro sociální média, nebo zákazníkovi poznámky. Objednávky jsou účtovány našim partnerům. Objednávky Big Mouth jsou placeny v 12měsíčních splátkách, které jsou shrnuty na měsíčních fakturách. Jednoduše řečeno, BizData vytvořila tabulky pro všechny typy objektů a funkcí používaných společností Big Mouth. Závěrem je nutno říci, že data mohou být do systému vkládána, aktualizována nebo reportována každým členem týmu, bez ohledu na to, kde se člen právě nachází. Jediné, co potřebuje, je připojení k internetu. Kdykoliv můžeme zobrazit stav kteréhokoliv úkolu, přiřazeného k jakékoliv objednávce. Můžeme je prohlížet a kategorizovat je podle toho, jakému členu týmu náleží, nebo podle objednávek. Můžeme zjistit, kdy a který úkol má být splněn a kdy splněn byl. Můžeme zobrazit všechny faktury, které byly vystaveny po přijetí objednávky, nebo můžeme zobrazit faktury, které byly vydány pro danou objednávku. Můžeme dokonce vidět, kteří obchodní zástupci k nám přivedli zákazníky a kteří zákazníci objednali zboží a jaké zboží. Jednoduše řečeno, můžeme vidět a zobrazit cokoliv chceme a v jakémkoliv formátu. BizData může i pro vaši firmu vytvořit takovouto aplikaci, samozřejmě ušitou přesně na míru vaší firmy. A to vše během pouhých 30 dní a to je opravdu velice rychle.